našeho cyklu Lovy nejen beze zbraní. Ráda bych přivítala Otu Bouska, který od nás dostane dárkovou poukázku na jakýkoliv pořad, který má platnost až do odvolání. Takže až nás naštve, tak řekneme o to dost a bude. Vyberu si pohádku, tam se nejmín lže. Takže já věřím, že ta platnost bude dlouhodobá, protože jak už minule na Bezklinťácích jsem vzpomínala, tak Ota Bousek už nám vlastně dneska dělá 27. pořad, nebo se podílí. Minule jsme mu udělili cenu TT za 25 pořadů. O to nechceš se pochlubit? Tak. Potom. Nesmí nezdržovat. Kdyby byla nachystaná, tak bych se pochlubila. Já už jsem se chlubil předtím. Vážení přátelé... Ještě mě ne. Ještě bych chtěla přivítat pana režiséra. Kde je náš režisér, pan Pekáček? Pracuji. Děkuju. Svatého Martina, takže to máte právě čerstvé. Pak další host, Štěpán Žabka. Já jsem říkala, že mu řeknu Martin Mikulka. A on je to Štěpán. No a pak tady máme ještě jednoho vzácného hosta, pro kterého máme speciální cenu, tady z našich místních skláren. Kážu? No a protože je to na pivo a nevíme, jestli může být, nemůže být, tak jedno pivo alkoholické a jedno nealkoholické. To, aby až vlastně to pivo vypije a doma kdykoliv si pivo dá, tak aby si vzpomněl na ty hezké nebo méně hezké chvíle, které tady dneska prožije. A já už nebudu zdržovat, příležitostně vám ukážu cenu TT a předávám slovo Otovi. A já Štěpánovi začínáme písničku. Tak můžete klidně přicházet. Já si tady aspoň doladím zvuk. Je úplně nová a v podstatě bude to úplně první, kdo tuto písničku uslyší. Já vám neprozradím, pro koho je, protože už za měsíc a půl to má být překvapení pro toho jmenovaného, tak, a je to známá osobnost, tak aby se to nevykecalo dřív. Nicméně jste úplně první, kdo ji uslyší. Je král romantiků. Kam všichni jedou, kam spěchají, kam se valí, když ráno svítá. Ty zůstáváš stát, nejsi pomalý, jen víš. Už víš, kdy přijde finish a možná i víš, že štěstí je blíž, kdo ve snech lítá, že svůj svět nosíš v hlavě a o to jde teď právě, to víš. Řekni mi, kde se teď touláš, ukaž mi, kde máš svůj cíl a prozrať mi, kde meku svou máš. Pomoz mi, jak rád bych směl s tebou. S tebou. Až jednou do tvých vlasů taky napadá sníh, tvá pole zralých klasů budou v sípkách. Řeknu ti, měl si kliku, ty starý uličníku,
vždyť víš. Učit nás romantiku skrz prsty na matníku, jak v srdci Atlantiku SOS pískáš, že chtěl bys zpátky domů a máš jen na dně lomu svůj kříž. Řekni mi, kde se teď touláš, ukaž mi, kde máš svůj cíl, prozrať mi, kde Meku svou máš, pomoz mi, jak rád bych sněl s tebou. Vážení přátelé, mně připadla opět taková ta krásná chvíle, že vás mohu přivítat na druhém pořadu Lovy nejen beze zbraní a samozřejmě to dělám rád, protože jste opět ve velkém počtu se sešli, takže kdybych se náhodou přeřekl, tak mě to třeba část z vás odpustí a část se zasměje, ale budu se snažit. Je to druhý díl, první díl. Kdo jste tu byl, kdo jste to trošku sledoval, tak víte, že jsme se chtěli přiblížit vlastně zemřelému panu Františku Mudrovi, který tyto Lovy beze zbraní dělal černobíle ještě v ostravské televizi. Určité období, kde vždycky shromažďoval velké osobnosti a byl to pořad zajímavý mimo jiných pořadů, které dělal pro přírodu a pro děti. My jsme tu posledně měli pana našeho kamaráda, přítele, pana Štěpána Neuwirta, který tu dnes také mezi s vámi sedí a ten nám krásně ten první díl načal, uvedl, rozjel. Měli jsme tu potom paní Mudrovou, manželku Františka Mudry a syna Jana Mudru, kteří velmi dobře, žuviálně, dokonce v legraci vzpomínali svého tatínka, viděli jsme i film. A vážení přátelé, to bude obdoba druhého dílu. Bude to akorát nějak rozšířené o to, že jsme si řekli, že bychom našim dvou hostům, Nezbudou, též významným osobnostem, za chvilku jednoho a potom druhého představím, že by se jim dalo víc prostoru. Aby mluvili o svých koníčcích, ani ne tak třeba o sobě, už ne vůbec o tom, co nás nezajímá, co známe z televize, když ji pustíme, ale prostě tak, aby to mělo jakousi temperaturu, jakýsi odpich, jakousi dynamiku, aby jsme se teď pobavili. Nebudu tedy dlouho mluvit, protože pan režisér je tvrdý člověk a řekl, dostanou prostor ty dva, takže první už se představil, a to písničkou, kterou jste slyšeli. Vy ho znáte i z minulého pořadu, kdo jste tu byl, před nás hudebně doprovázel. A je to mladý muž z Bruntálu, který se narodil v roce 1972, vystudoval střední odborné učiliště, potom při zaměstnání průmyslovou školu, pracuje jako profesionální hasič, ale koníčka má přírodu, focení zvěře a muziku a rodinu a co já vím, co ještě. Za chvilku se na to zeptám. Vážení přátelé, dovolte mi, abych do křesla pro hosta pozval pana Štěpána Mikulku z Bruntálu. A tak, jak to bývá, zeptám se obligátní otázkou, abychom to trochu uvolněně rozjeli, že? Zeptám se obligátní otázkou, jak se s takovým fotografování Štěpáne vůbec dostal? No, já jsem hrdý na to, že k focení mě přivedl můj táta. Nemyslím si, že to je úplně zcela běžná věc, zejména dnes, protože toho času není mezi lidmi a ten život nějak nám utíká všem mezi prsty. Ale pocházím z doby, kdy to bylo trochu volnější a tak tatík měl na nás s bratrem čas.
Nicméně nebylo to o to tak, že by on nás nějak systematicky vyučoval fotografii. To ne. Já bych spíš řekl, že on vytvořil tou svou činností, tím počínáním, takové podhoubí pro tady to naše, pro ten náš budoucí koníček. On totiž filmoval, on ty filmy rodinné nám promítal, fotografoval, fotografie si sám i dělal doma a to mnozí znáte určitě. No a kdybych měl těm, kdo to možná nepamatují, možná tadyhle spíš našim synům, přiblížit tu atmosféru té temné komory, protože to byla věc opravdu fascinující. Když se ptal, kdy jsem začínal, tak v podstatě si myslím, že mě mohlo být tak 8-9 let, možná ještě o něco míň. No a vypadalo to tak, že taťka se prostě večer zavřel do té klasické koupelny v paneláku u Makartové. Tam milimetr nehrál roli, čili tam se půl hodinu předtím pravděpodobně asi utěsňovaly všechny ty škvíry a spáry, protože ten citlivý materiál, filmy a fotopapíry, to by se osvítilo předem, že? Takže on si to takhle všechno pěkně nachystal a pak nás tam pozval jednoho, pak druhého do té tmy. Už to mělo svoji atmosféru, že? Tam svítilo většinou jenom to červené světlo, kdo to pamatujete, aby přece jenom ten fotograf pod ty ruce aspoň trošinku viděl. Byla tam ta vůně toho ustalovače, že kyselá, té vývojky. A teďka největší kouzlo pro nás bylo právě to, když jsme viděli, že na ten bílý papír se promítl ten negativ z toho zvětšovacího přístroje. On to pak opatrně kleštičkama vzal, šoupnul to do té vývojky a začal se objevovat ten obraz. Pro nás to bylo fantastické. Najednou jsme viděli tam v té vodě nebo v té vývojce jsme viděli tváře buď nás jako dětí, naší rodiny, nebo něčeho, co jsme měli rádi. A bylo to pro nás tak silné kouzlo, že jsme asi k tomu díky postupem času jsme k tomu měli dobrý vztah. Na základce potom to byl ještě jeden pán, kterýho musím vzpomenout, kterého budou bruntaláci možná znát, pana Neradila. To byl člověk, který vedl fotokroužek u nás v Bruntále. A my jsme se tam tehdy s bratrem a tady s Petrem vaším, tady mluvím teďka na pana Kroupu přímo, takže jsme se přihlásili asi co by 10letí, 12letí kluci, pardon. A ten pán, to už byl ostřílený mazák, on už tehdy fotíval kdeco. A to nebylo jak dneska, že v podstatě fotí každý, kdo má ruky, nohy, protože to umožňuje technologie, mobilní telefony. To byl fotograf pán excellán, kterého si zvali všichni na slavnosti, rodinné akce. A současně i trošku podivím. Tady ten statut fotografie už dneska ztratila. Dneska fotí opravdu každý a nedá se říct, že by to byli vždycky podivíni. Jo? Ale tehdy ten, kdo fotíval, tak dost často lidi ho úplně nechápali. Tenhle pán nás naučil zásadní věc. A to bych vzpomenul, že fotograf je tak trošku i služebník lidí. On prostě, když někde něco nafotí, tak ty fotografie by neměly zůstat u něho v archivu. Oni by se měli posunout k tomu, kdo tu fotografii zadal, nebo kdo na té fotografii je. Takže jsme poprvé viděli například vznik PFK. To se dělalo tak, dneska je Photoshop. Kdo znáte ty dnešní softwarové věci, tak víte, že to je jednoduchá záležitost. Ale tehdy se to dělalo tak, že šikovný člověk si vystřihl na tvrdém papíře, si vyřezal vlastně to PF. To bych zvládnul. To byste zvládli výborně všichni. Pak se tam dávala někdy třeba nějaká kapradinka, něco, co má zajímavou strukturu, mince, která se pak promítla, co by kulatý. Těch jsem nikdy moc neměl. Takže tady tohle z toho nám ukázal, my jsme si udělali ty krásný PFK, to se hodilo jenom do vývojky, byl tam obrázek kapradinky, PF, v našem případě to bylo tak 82. No a pak jsme to rozdávali a to bylo to poslání. Zadarmo tenkrát? Zadarmo. Já si to taky pamatuju. Všechno zadarmo tenkrát. Takže to je asi odpověď na tvoji otázku. V první fázi otec a v druhé fázi na té základce pak ten pan Neradil. Štěpáne, posuneme se dál, protože stárneme, život to takhle udělal, nedá se s tím nic dělat. Posuneme se dál. Dneska seš profík, hasič. Jak jsem tady slyšel, tak taky umíš tak trochu na kytaru. Zřejmě asi taky skládáš něco, že? Samozřejmě textuješ, protože to bys někomu bral nějaký texty, že?
Já bych taky uměl nějaký napsat, ale to víš, já to dneska dělám za prachy už to jako to. No ale víš, to mě nevadilo. Takže radši to nechám, jak to je. Dobře. Do toho máš taky rodinu a další věci. Já si myslím, že by nás všechny zajímalo, jak je to vůbec možný propovědět. Nemyslím jenom ty koníčky, ale samozřejmě to nosné, tu práci, hasič. Když jsem tady takhle jako jel autobuse, tak jsem si říkal, zeptám se ho na to, pak jsem si říkal, aby to nebylo trapné, aby se mě lidi nesmáli, a já se na to zeptám. Tak dobře. Máš službu takhle, že jo, v sobotu, nehoří. Ani bohovi, nehoří. Škrabeš se takhle, pak se škrabeš takhle. Kolik takových písniček si na takové služby vymyslel? No práskni se tu. Tak, nemyslím si, že bych vymyslel jakoukoliv, i když jako... Já se neptám jakoukoliv, já se ptám, když málo hoří jakoukoliv. Žádnou. Ale jako jeden takový motiv mě napadl, který jsem si furt pískal, ale tohle není do dneška dokončený. Měla by to být spíš skladba instrumentální a měla by být věnovaná hasičům. To mě jako inspirovalo to prostředí, to jo. Takže ji dokončíš, až bude hořet asi. No já doufám, že ji nedokončím, ale protože ona je taková smutná, je to spíš podsta, bych řekl. Takže budu rád, když ji nedokončím. Další otázku už nemám. Fajn. Takže já se vrátím možná, jak to jde skloubit, co říkáš? Jak to jde skloubit? No. Dobře. Jak to zvládáš všechno? Já bych řekl, že se to kloubí samou. Protože já to vysvětlím. Zkuste si asi představit každý své zaměstnání a víte, že ať je to pro člověka sebevíc zábavná práce, má z toho dobrý pocit, že to je užitečná práce a všechno ostatní kolem, tak když už to dělá nějaký pátek, tak zkrátka jednou přijde na něho doba, že se toho přejí. Já jsem u hasičů nějakých 23 let a už se mi to zhruba 2krát stalo, ale většinou si za to můžu sám, a to tím, že za hasiči netrávím ten čas jenom služební, ale jezdíme přednášet dětem po celé republice a udělali jsme nějaký program, který slouží k prevenci hasičské a podobným věcem. Děláme nějaký lektorský kurzy a je to zhruba 10 víkendů ročně, takže někdy to máme zkrátka hodně. A to je nejlepší chvíle sebrat si foťák, hodit si ho přes rameno a vyrazit do přírody. Většina z vás ví, jaké to v přírodě je, a já věřím, že ty naše pocity budou poměrně podobné, že tam chodíme většina z nás odpočívat, hledat případně inspiraci, jo? Takže to si věřím, že tohle popisovat moc nemusím. Ale i kdyby já si řekl, budu vzorný rodič, zůstanu doma, tak i ta má žena na mě pozná, kdy mám vypadnout, sebrat si to svoje focení a řekne jim, prosím tě, vem si foťák a běž se někde projít, jo? Protože to se už nedá, nebo něco v tomto smyslu. Takže tahle rodinná práce, ty ostatní věci, že fotím, filmuju a tak, to všechno spolu souvisí. Když si vezmete, dnešní technologie umožňuje, že člověk nemusí mít 2 přístroje a může fotografovat a zároveň filmovat. Já bych tohle považoval za splněný sen každého, kdo má rád přírodu a nebo ji rád dokumentuje. Protože jednoduchým přepnutím jednoho tlačítka v podstatě máte najednou příležitost zachytit i pohyb. To může mít význam. Už máte, řekněme, odfoceno nějakou zajímavou momentku, zajímavého tvora a on neutíká. On tam pořád je. Takže proč ho nenatočit? Nějaké ty etologické věci, jeho chování, to jsou všechno zajímavé věci. No a muzika, k filmu patří muzika. Takže tam bych řekl, že je velice užitečné si umět napsat vlastní muziku, která přesně vyjadřuje to, co chci tím filmem říct. Jo. Takže takhle bych to asi shrnul. Já bych té muzice možná řekl, že já jsem už ale dávno, nevím, jestli si to vzpomenu úplně dobře. Taky přišla moja žena, tak možná to opraví. Ale já si přesně pamatuju, když jsem študoval, tak my jsme taky měli kapelu. Já jsem taky třískal do kytary. Já jsem to viděl. Ale takhle to ne. My jsme to hráli jako Beatles, že? V Brně, tam na kohoutkách, na koleji. Jmenovali jsme se Some Kicks. To byla kapela, kdyby nějaký průšvih, tak samej Kicks, takže to bylo anglicky Some Kicks, že? To hráli. Ale my jsme to hráli kvůli ženským, kvůli holkám teda, tenkrát. My jsme to nehráli kvůli textu nebo kvůli
melodiím. Taky jsme to nehráli dlouho, protože se to těm holkám poslouchalo. Ale to asi všichni takto hrajou, bych řekl, kvůli holkám dost často. No. Ale pokud si člověk najde něco i na tom tvoření, na tom textu... Samozřejmě, já to lehčuju, samozřejmě není to věci. Ale jako tohle jsem viděl v tvém medailonku krásném, že si i hrál na kytaru, takže snad si někdy i zahraje. No. O to, můžu ještě jednu věc, já tady vidím, já jsem vzal takovou proprietu. Já si myslím, že můžeš. Já jsem vzal kameru, která patří tatínkovi. A to je přesně to, o čem jsem na začátku mluvil. Tyhle ty věci se nám různě válely po bytě, po šuplíkách a taťka na nás nebyl úplně pes, že by nám zakazoval je brát do rukou. On nám to prostě půjčil, vyzkoušeli jsme si. Takže já vám pustím ten historický zvuk, nebudu oddělávat všechny krytky, ale ať si připomeneme. Jak je to asi starý, já jsem absolutní like, tak se... Já to nevím, jak je to starý, ale zhruba jak já bych řekl nějakých 40 let. Jo, takže tohle je ten zvuk ryze analogový. Jo, kdo si to pamatujete? A zvířátko je pryč. To je pravda, v tomto ohledu máme nějaké výhody a jsme rádi většina, kdo tu technologii jsme měli příležitost využít v tady tomto ohledu. No. Ale to k tomu patří. Je to vývoj, za nějakých 20 let zase budeme my závidět někomu, že má zase něco jiného. No. Štěpáne, ještě mi napadá jedna věc. Já mám takového starého strejdu tamhle na Šumavě, to je taky velký fotograf. Všecko možný, přírodu hlavně taky, ale ne zvěř, takový jiný věci. Výborně maluje taky. Je to člověk, který samozřejmě má digitál dneska, jako všichni, a když jsem s tím asi naposled před 2 roky mluvil, je to hodně starý pán už, tak říkal, černobílá fotografie měla vždycky něco do sebe. Je to samozřejmě ten člověk z té doby, kdy ta černobílá, o které jsi z začátku hovořil, jak to bylo v těch komorách, že co se tam objeví, neobjeví, jak je to ostrý, jak se to povedlo. Ale on prostě do dneška tu černobílou fotografii jakýmsi způsobem uznává. Myslíš, že se třeba, jako já možná už to je, já to nesleduju, ty trendy fotografický, že třeba ti dobří fotografové zase se tou černou bílou fotografií zabývají? Je to tak, dělá se hodně černobílá fotografie, je to jiný postup, než jsme byli zvyklí tehdy, ale každý z programů umí převádět i barevné snímky do černobílé podoby. Každý, kdo to tak cítí, že to vyjádření v té reportážní fotografii hasičské bych řekl, že tam to tím, že se vynechají ty barvy, často pomůže těm pocitům, to je velice emotivní záležitost, to prostředí zásahu. Tam si málo kdo dokáže představit, je to v podstatě taková bitevní zóna v mírovém čase, kdy se tam odehrávají velikánské radosti, ale na druhou stranu obrovské smutky, kdy lidé umírají, lidé se rodí, kdy musím říct, že jsem třeba ani nefotografoval, přestože jsem měl příležitost, že to byl okamžik natolik silný, že nešlo fotografovat. Vzpomenu si na holčičku, kterou jsme hledali při povodních a bohužel našli, tak jak jsme čekali v řece. Tam přistával policejní vrtulník s termovizí tehdy a lítalo listí, bylo tam spadaný a to děvčátko leželo už na břehu, které jsme našli. A samozřejmě, že dokumentarista správnej by asi měl to srdce, pan Šibík a další, co fotí ve skutečně válečných zónách, by to asi vyfotografovali, ale já jsem tehdy nefotil, sundal jsem kabát, přikryl jsem ji a u toho zůstalo. Ale prostě to, co jste na začátku měli možnost vidět, těch pár fotek hasičských, tak to je promile z toho, co hasič u zásahu vidí. Takže to je ta černobílá fotka. Dokonce tě překvapím jednou věcí. A to bude zajímavé pro všechny. Tady pan Chilík má vnuka, je to tak? A ten nejenom, že fotí analogem a černobílou fotografii, ale on se vrátil dokonce ještě o mnoho let dřív ke gumotisku. Takže tento dotáhl ještě k větší jednoduchosti, než je černobílá fotografie. Nebudu rozebírat, co to je, kdo bude chtít, někde si to najde, ale máme tady zrovna člověka, který tohle na vlastní oči viděl, takže to je fajn. Takže žije černobílá. Dobře, Štěpáne, ještě už dejme tomu krátce, se vrať k tomu, co visí za tebou.
Takže... Aby jsme na to nezapomněli. Nemyslím fotky, jsou visí za tebou. Jo, tady tohle. No jo. No, já jsem vzal tady na ukázku věc, která je jedním z mnoha doplňků, který fotograf přírody používá. Já si s dovolením takto stoupnu. Je to maskování. Prosím vás, pařez, kam budete pokládat potom peněženky, je za dveřma, jo? Je to maskování, které jsem si sám nastříhal z pytlů, obarvil, pomalu zničil pračku a spoustu dalších věcí, co s tím souvisí. Na některé druhy zvířat to je užitečné. Většinou na ptáky, protože ti necítí, jo? U savců a tak dále, tam asi všichni tušíte, že ten vítr je zase pořád důležitý, ale kdybych neměl tady, já si stoupnu k pozadí tady tohohle kulíka hnědého Skandinávii a možná tak trošku je vidět, že to i maskuje. Tady to fakt jako nevynikne. Ale když jsem si... mi to nelíbí, ale... Teď se ti to bude líbit ještě. Takhle, jo? Funguje to bance. A takhle, jo? Takže tohle jsou také fotografové přírody. Už si v tom zapadal sněhem a zamrzl? Zapadal. To musí být dobrý. Mockrát. To musí křestit, teda hezky. Takže tolik tady k tomuto zařízení. Vážení přátelé, zatím poděkujeme Štěpánovi Mikulkovi a on nám zahraje další písničky. Budou převzaté, zpívají Aneta Langerová, nicméně má žena je s citem vybírala, jsou všechny o přírodě. Bych možná jenom upřesnila, že tady tyhle písničky jsou z nového alba, které se jmenuje Na radosti. A Aneta Langerová miluje Šumavu a je to její srdcová záležitost a to se vlastně odráží i v těch písních. A protože já zase miluju Jeseníky a od dětství jsem měla ze svého pokoje nádherný výhled na velký kotel a celé Jeseníky, tak opravdu tady tyhle písničky mě velice oslovily. První píseň, kterou vám zaspívám dneska večer, se jmenuje Dívka, ne, Trávě. A ta druhá bude Dívka. Jsem jako tráva zvyklá růst v noci bledé. Kořínky proti nám hřejí kameny v mých dlaních. Chladivý déšť padá. Bouře zní a chvátá. Krajina vzdálená stále voní a sílu má. Voní a sílu má. Znám křídla vránem, v jejich stínu spávám. Mé bílé tělo, oči tvé spatřit nemohou. Teď mým novým domovem je vřes, mech a tráva. Budu tam, kde modré chrby vykvetou. Nade mnou svítá horizont, barvu mění. Paprsku se dotýkám, hřejí kameny v mých dlaních. Doznívají zvony, ale duše má je mladá. Ze spánku se budím a vstávám. Krajina vzdálená stále voní a sílu má. Voní a sílu má. Znám křídla vránem, v jejich stínu spávám. Mé bílé tělo, oči tvé spatřit nemohou. Teď mým novým domovem je vřes, mech a tráva. Budu tam, kde modré chrby vykvetou. Vážení přátelé přírody a
pořadu o nich. Přišla další chvilka, kde jenom stručně a krátce promluvím, protože na ty dva samozřejmě nestačím. A přišla chvilka, abych vám představil našeho druhého uvozovky vzácného hosta. Je to člověk, který přijel z Prahy, je to člověk, který 20 let vykonává funkci šéf-redaktora časopisu Myslivost. Je to člověk, který má titul inženýr a je to člověk, kterého teď požádám, aby se posadil do našeho křesla provosta, pan inženýr Jiří Kasina. A Jirko, samozřejmě jako vždycky, aby se to nepletlo, aby to tady nedělal jinak. Wow, úplně obyčejná vesnická obligátní otázka. Budete ji jako člověk z Velké Prahy rozumět té vesnické otázce? Uvidíme. Poslouchejte, zní asi takto. Co vás přivedlo k tomu, že jste stověžaté, přijel jsem do našeho malého, pěkného podorského městečka Brno pod Pradědem, do naší příjemné střechy, si s námi hodinku popovídat. V každém případě dobrý večer, dámy a pánové. Já začnu trošku klikou. Za prvý se trošku stydím, že jsem tady představen jako Pražák. Já totiž od minulý středy už Pražák nejsem. Ale já jsem vám předtím říkal, že vás musím trochu sundat, že jste špičkový moderátor a já opravdu nechci, abych byl dvojka. Já musím přiznat, že opravdu jsem Pražák jako poleno. Z obou kolen. Ale od minulý středy. Představte si, že po 52 letech jsem přestal být Pražákem, protože jsme si koupili domek za Prahou. Tam už fakt to nebylo předežení. Konečně vám to došlo. Ale musím říct, že k přírodě jsem vztah měl, protože já mám mladší sestru a moji rodiče udělali báječný krok, že před 45 lety nebo ještě víc koupili chalupu v severních Čechách a já jsem v podstatě v Praze vůbec neměl kamarády. Já jsem od malička jezdil tam a jak jsem vždycky říkal, nás skončil školní rok nebo soboty, neděle a tak dále. Odvezli nás na chalupu, vystřelili se nás babičkové, dědečkové a před koncem prázdnin poslední den nás maminka odvezla do Prahy, odblešila, odvšivila, odstříhala a poslala do školy. A já jsem opravdu v Praze neměl kamarády, já jsem třeba v životě nebyl v Praze na diskotéce jako 12letý. A v té vesnici, v té době to byla nejmenší středisková obec v Československu tenkrát, tak jsem chodil samozřejmě myslivcema, s chlapama a tak dále. A asi to vedlo k tomu, že byť Pražák jako poleno, jsem se přihlásil, nebo vystudoval jsem gymnázium, potom jsem přihlásil a vystudoval jsem zemědělskou, tehdy vysokou školu zemědělskou, dneska je to Česká a zemědělská univerzita. Já jsem v podstatě zootechnik, jo, Pražák jako poleno zootechnik, jako jsem zahradníkem. Já už jsem se lek, že se tam na tom Václaváku voral, jak ten Přemysl Voráč, jako zemědělská škola v Praze, že jo, tam celkem to obilí neroste, si myslím, nevím teda. I když pozor, jo. A poznáte vejka od krávy, když jste zootechnik? No pozor, to jsou některý, kteří machrují s diplomem, ale mají tím problém. Tak, na to budu kontrolovat, přátelé. Moje první žena, která byla zrovna z té vesnice, kde jsme měli chalupu a s kterou jsem byl 29 let, tak byla učitelka v mateřské školce. A já, když jsem byl na výšce, tak jsem s nima jezdil taky na školy v přírodě, pomáhat a tak dále, byl jsem do ní jasně zamilovaný. A oni měli paní ředitelku, děsně důležitou dámu. A já jsem zařídil, že šli jsme s dětma se pojat do Kravína. Takový ten klasický, vy to tady si myslí, někteří víte, K96, Kravín, kde stály ty krávy takhle zadkama, ty dvě řady, protože byla ta ulička. To tu do dneška stojí někde. Tak už tam víte, o čem mluvím. A my jsme tam přišli s těma dětma a říkám, tam jsem s tím myslím zootechnikem, říkám, že bychom se tam podívali s dětma na to. A paní říkala, ne, to nebudu vysvětlovat, já to dětem tady vysvětlím. A opravdu fakt si nevymýšlím, otevřely se ty veliké dveře, stály ty krávy těma zadkama a paní ředitelka řekla zcela vážně, děti, podívejte se, to je kravín a tady vlevo to jsou kravičky, ty dávají mlíčko a tady vpravo to jsou volové, to jsou tatínkové. Opravdu si nevymýšlím. Myslím si, že nebylo dítě, který by to nepochopilo, že je to blbě, jaká paní ředitelka nevěděla, že to je špatně. Ale to jsem odročil. Takže já jsem vyštudoval zemědělskou školu v Praze, zootechničinu,
Ale já jsem se s tím podstatně neživil, už na výšce jsem u pana docenta Roberta Wolfa, který s před 14 dny zemřel, tak jsem u něj složil zkoušku z myslivosti. A velice si vážím toho celý život, nebo celou tu dobu, když jsme se potkávali, tak docela jako hrdosti říkal, že jsem jeho student, což mě samozřejmě hřálo u srdce. A on si pamatuje jenom někoho z té plejády, no, že tak potom říkají, to je on, protože to jasně. Pamatoval si to nejtěžší z ročníku samozřejmě, no. A když už se blížila ta promoce a ten 4. ročník, jsme byli tehdy ještě na 4 roky, tak jsem samozřejmě nevěděl, kam jít. No a myslel jsem, že půjdu někde na vesnici, někde opravdu dělat do nějakého zemědělského družstva nebo státního statku. No a já jsem v té době, to je takový možná kuriozita, ale já jsem v té době měl doma 3,5 tisíce litrů vody a dělal jsem rybičky na kšeft, já jsem taky akvarista totiž. A šel jsem na Václaváku, na tom Václaváku, kde jsem nemoral, pozor. Už nemáte. Ne. Ještě včera nějaký zdechli, škoda, mohli jsme se domluvit. Mám takový akvárko v obýváku na ukázání. A šel jsem po Václaváku a tam šel celou státní zemědělské nakladatelství. No a řada z vás možná četla Karla Čapka, jak se dělají noviny, tak jsem si říkal, no, tam redakce, Karel Čapek, tam je prostě milion sekretářek a stovky redaktorů a tak dále. Tam jednoho blbýho vysokoškoláka určitě potřebuji, tak jsem prostě zazvonil na zvonek, mu zaklepal na dveře. On řekl, jo, jako kam byste chtěl, no já jsem říkal, no, buď by se mi líbilo do časopisu Chovatel, nebo myslivost, aby se mi taky moc líbila. Jo, tak tady máme, do myslivosti by to šlo. No a zavedli mě do redakce. A představte si, tam to nebyla žádná místnost a desítky sekretářek, to byl jeden redaktor a sekretářka zdůrazňuji napůl s vedlejším rybářstvím, nebo vedlejčasové rybářství. Tak byla celá redakce, tak tam jsem nastoupil. No a po panu jmenoval se Ladislav Janoštík, který byl historicky 4. šéfredaktor časopisu, to ještě ty historie, jestli bude čas, se možná dostaneme. Tak jsem přebíral redakci a teď zase si prosím nevymýšlím, je to možná taky kuriozita, já jsem asi poslední socialistický šéfredaktor, protože já mám doma jmenovací dekret šéfredaktorem 1. listopadu 89 a dole na tom, tehdy ty jmenovali šéfredaktory Český úřad pro tiskové informace, že byl prostě takový cenzorský orgán a dole na tom, když se páte na ten podpis, tam je napsáno pan Bohdr Sládek, to je ten pozdější republikán, si pamatujete, jak byl v republikánské straně, tak který dělal cenzora, takže ten mě napsal jmenovací dekret. No a přišla. A ještě takhle, ještě s dovolením se vrátím jenom k jiné věci. My jsme nastoupili totiž, aniž bychom to tušili, já do myslivosti a vedle do rybářství, asi po roce přišel můj spolužák z ročníku, nějaký Honza Kroupa. No a byli jsme tam jako kádrový rezervy. Ten byl taky přes krávy, když to bylo, ne? Ten byl taky přes krávy a ten šel rybářství, no. Dojít ryby. A samozřejmě byli jsme kádrový rezervy a že teda bychom měli vstoupit do strany a tak dále. Jsme říkali, no to se nám moc nechtělo. Tak jsme vymysleli krásnou obezličku, že jsme se od září 89 přihlásili na postgraduál žurnalistiky. Na 2 roky, na žurnalistiku a říkali jsme si, to je fajn, 2 roky, to byli jsme mladí. A to byl takový ten žurnalistický vůml, nebo co to bylo? No a právě, to byl v podstatě takový jakoby druhý vůml. No. To byla samá politika. Super. Nastoupili jsme v září a měli jsme spolužáky. Teď se samozřejmě nechci nikoho dotknout. 60letého pána, plukovníka, který byl šéfredaktor časopisu Taktika a obrana tankového boje. Nebo byl tam šéfredaktor časopisu, taky nějaký major, nebo bůh ví, co to bylo, tam chodil dokonce v uniformě, měl zase strategie boje pozemního vojska. To byly takové ty odborné časopisy. No a začali jsme v září studovat, přišel 17. listopadu 89, tam oni najednou nevěděli, co s námi, že si odpadli a teď si zase prostě nevymýšlím a nechci se tím nějak jako chlubit, ale byla to obrovská škola, ty 2 roky jsme doštudovali, zůstalo nás tam asi 8 nebo 10. Představte si, že my měli šéfa ročníku, jsme měli Karla Pecháčka ze Svobodné Evropy, jako ročníkovou učitelku jsme měli Lidu Rakušanovou, učili nás statistiku, nás učil Hercman, ten, co dělá dneska ty pískumy Jořeho Míní, když jsou volby, co vidíte v televizi, tak ten nás učil. Češtinu nás učila Barbara Osvaldová, ségra Gábiny Osvaldový. A jako úplný prostě vrchol absurdity, který byl, že my jsme v květnu roku 90, na tu dobu, promítne si, co bylo, tak my jsme v květnu roku 90 jeli na první odbornou stáž.
na víkend. Jeli jsme na odbornou stáž do Mnichova do Rádia Svobodná Evropa. Bylo neuvěřitelný. Ale fakt mi to strašně moc dalo, nebudu to rozebírat. Bylo to hrozně zajímavé, 2 roky jsme doštudovali. No a mezi tím se změnily poměry. A od roku 93, nebo do roku 93 jsme byli ve státním zemědělském nakladatelství a pak jsme založili Myslivost SRO, která funguje do dneška, takže časopis je časopisem Českomoravské myslivecké jednoty a dneska je nás v redakci, já to mám tady matriarchát, pozor na to, já jsem jediný chlap, je nás teď 9, ještě do nedávna jsme měli prodejnu, tak jsme měli ještě 4 prodavačky navíc, ale tu jsme museli zrušit v Jungmannově ulici prodejnu. To jste udělal dobře. Já si pamatuju, když jsem dělal ve své profesi 2 baby, to bylo horší jak 30 chlapů. Ale já, aby to nebylo málo, tak já jsem si dokonce jednu namluvil a jak jsem mi říkal, po 29 letech jsem se rozvedl. Vy to děláte jinak, jsem si vy kolegyni, jste z Prahy, že jo? Vy to děláte jinak, A odešli jsme ty Jumanky a udělali jsme dobře, protože v tom domě se dějou děsné věci a byl tam posledních asi 3 nebo 4 roky velký neklid. A to z toho důvodu, protože představte si pod prodejnou si v domě Českomoravské myslivecké jednoty, nebo respektive baráku, který má pojišťovan haly, se založil swingers klub. Představte si pronajala na 20 let, tam má swingers klub Dolly Bástr. Dolly Bástr. To máte kousek, jo? Ale pozor! A děvčata prodej vždycky říkali, nechoď sem ve čtvrtek. A říkám, proč? Oni to dlouho nechtěli říkat, byly teplý čtvrtky, tam chodili kluci. Dobrý, to je. Ale to jsme odbočili teda úplně od myslivosti. To je ono, my se taky potřebujeme trošku pobavit. Ale vy jste úplně odbočil, že do toho musím já skočit. To je právě to, přátelé, jak jsem vám říkal. On je velmi schopný moderátor, 15-20 let. On už moderoval tolik pořadů, že to ani není. Vrátíme se k tomu po přestávce. Já vám potom něco o tom čuknu. Ale jelikož je moderátor, tak já jsem udělal otázku, proč přijel do Vrbna. Slyšeli jste někdo odpověď? No, tak dobře. Co tomu říkáte, pane šéfredaktore? No, krávy to jsme si tu rozebrali, ale proč jste ve Vrbně, to jsme ještě neslyšeli. Za prvé tu nejsem poprvé, opravdu jsem tady jezdil mnohokrát. Za druhý, měl bych asi říct jako správný moderátor, víte, já jsem chtěl poznat údolí Bílého potoka, o kterém psal jeden významný jesenický spisovatel, který žije v Karlově Studánce nedaleko kaple svatého Huberta. A který... Já vám nevím, jak to se jmenuje ten chlap, ale je to hrozný sympatiák a napsal těch knížek plno, jo? Všem známým jsem říkal, že to s ním nebudu mít lehký, je to tady. A dokonce ten člověk mi poradil mi velmi dobře, že vůbec nejkrásnější turistická stezka v České republice je stezka údolím Bílé Opavy. A je to tak? No, samozřejmě. Říkám pravdu. A vždycky si vzpomenu tady na tuto oblast, vždycky vzpomenu, protože mým velkou láskou nebo koníčkem je zeměpis a já třeba vemu, přátelé, já jsem mu mapu, normálně turistickou mapu a moje žena nechápe, co tam dělám, že prostě třeba půl hodiny, 3 hodiny koukám do mapy, já jsem čtu v mapě, jo. Já mám komplet celou Českou republiku a tak dále, trasy jezdíme na kole. Jako ohluchlej, v těch půl hodiny ohluchlej. No, taky někdy, to ale dobrý, a vždycky dám kontrolní otázky, takže mnoha lidem už dám kontrolní otázku, kde je nejvyšší místo v České republice? A všichni řeknou, Sněžka, 1602 metrů a tak dále. Probost. Nejvyšší místo je na Pradědu, že jo? Jo, protože on sice je nad Borskou výškou nižší, ale když vylezete nahoru, tam na tu vyhlídku, tak jste vlastně nejvyšší v České republice. Takže tady je to krásný kraj a já jsem dokonce do Jeseníku, když jsem byl študák na Gimplu, tak jsme měli spolužačku, jejíž otec Strejda dělal ředitele, to už tam asi nefunguje, už tam dlouho nebyl. V Jeseníku byl hotel Jeseník přímo na náměstí. Je to tam ještě pořád funguje, ale tehdy tam dělal. Říkám, to je. Ale ta letoucí už je daleko. A my jsme sem jezdili na Silvestra nebo na svátky, když byly prázdniny zimní. A já jsem dokonce absolvoval, už to na mě není dneska vidět, protože to bylo před 30 kily, nebo ještě více, jsem absolvoval dokonce tu hřebenovku na běžkách. A takže já jako opravdu znám ten Šerák, Keperník a takhle, dokonce na Šeráku já mám takovou příhodu, že tam jsem se vydal, všichni šli na sjezdovky, já jsem šel na běžky a vylez jsem tam nahoru, to bylo strašný počasí a ten chatář, já jsem přišel a říkal, prosím vás, 4 čaje.
Přijde 4 čaje, já jsem set a teď jsem vypil jeden, druhého přídělka a když přijdu ty vaši kamarádi, říkám, ne, to je pro mě. Já jsem byl tak promrzlej, že jsem opravdu během 10 minut vypil 4 čaje. A opravdu příroda je tady nádherná, to je jako Jeseníky mají své kouzlo a já myslím, že nejenom pro nás Pražáky, ale pro většinu lidí ze zbytku republiky Jeseníky mají tu obrovskou krásu, že jsou ještě nepoznaný, podle mého názoru. Že všichni znají Šumavu a Krkonoše a když přijdete do Českého ráje. No taky nám to trochu kazí už, no ale tak... No, kazí vám to tady, no, a tak... Ale máte tady aspoň ty kamzici zůstaly zachovaný zase, jo? Ale ještě tolik nebetonujou. Vždycky Štěpán říká, že betonujou všude, tady ještě tolik ne, ale víte, doví, jak to bude. Že jo? Ale víte, co vám to tady strašně kazí? No. To je, teď jsem si vzpomněl, tady vám to strašně kazí. To je přeci úplně strašný, se člověk podívá tam nahoře, kolem těch Petrových kamenů. No. Ta příšerná nepůvodní kleč, to je přeci hrozný. Jak to tady můžete dopustit, jo? Já vím, že asi budete potom pořadu spěchat domů, ale kdybyste chvilku vydržel, sedneme si bokem a já to do vás navalím, to budete vidět, to si budete rozumět tam úplně na jedničku, ale tady to říkat nebude, jen to nemá cenu. Oni to chudáci, ty Němci tahali tam na koních takhle velký a hlínu na druhým a my to dneska vyřezáváme, ale to nebude. Já jsem říkal politiku, ne. Víte co, ještě možná maličkou takovou perličku z toho vašeho zaměstnání. Představil jsem vás jako šéf-redaktora. Řekněte něco takového pikantního a pak si pustíme pěkný, klidný film o přírodě. Pikantního? Já ale nikdy... Dostal jsem vás, co? To jsem rád, já jsem to věděl. Je pravda, že jsem svedl jednu pracovní tu jsem si vzal, ale prostě zaprvé jsem si nemusel vzít a s nikým jiným jsem nic jiného neměl, jo, tak... To, ne, ale jenom... Povídačky, tady chlap jako vědky. Ne, pes tady štěká, nekouše. Ale řeknu vám ještě z toho zemědělského nakladatelství, my jsme tam, opravdu jsme měli sekretářku na půl. Fakticky, že jo? No, to právě už byl to. A my jsme napůl na práci. A pak jsme teda si vydindali, že chceme každý svojí, protože ono to přeci jenom... No ještě je to lepší, no. Jasný. Nemá čas. Dostal jsem do redakce dámu, která přišla se představit, přišla se ukázat všechno a říkám, jo, dobrý, tak já nevím, prvnímu nastoupila. Já přišel do práce a tam doma zírám za dveřma, redakce Makadlova chodba, za dveřma byly galoše, takový ty... Ne, galoše z nemocnice, takový bílý, no, ty návleky. Otevřu dveře, ona seděla za stolem psacím, psala na stroji a ona měla na puse roušku. A já na ní zůstal koukat a říkal, no a ještě jsem potřeboval stůl ajatinem. Ona to již dříve dělala na hygienické službě. A tvrdila, že od toho stroje odlítávají ty pásky, to byly, že jo, ještě ty moje klasický mechanický psací stroj, že odlítají pásky a že je to karcinogenní. Jo? No, vydržela tam akorát týden, nebo teda respektive já jsem to si vydržel týden a musela jít, jo, protože jako odmítal jsem chodit v roušce taky. Takže to je snad jediný pikantní, ale ještě vám řeknu jako pikantnost tu, že my jsme měli, představte si, přišla, jak jsem říkal o té revoluci, my jsme měli ředitele, bráchu ministra zahraničí, jak byl Jirka Dinsbír byl ministr zahraničí, měl bráchu Honza Dinsbír a ten nás dělal knížky, byl redaktor na knihy a on nám šefoval ty 3 roky a když měl 50 tenkrát, tak v podnikovém klubu se slavili bujaře 50 a opil se jeden spolupracovník tak, a on tam pozval toho ministra zahraničí, tam pozval jako bráchu na tu oslavu. A opili se tak, že jeden ze spolupracovníků panu ministrovi prokousnul televizní lalůček. To se opravdu stalo. A druhá taková, já nevím, já se omlouvám, jako, já se nechci chraňpámu tát politiku, vůbec ne. A pak, když byl poprvé v Praze, my jsme měli opravdu na Václaváku, to je ten barák, o kterém se teď diskutuje, jestli se má zbourat nebo ne, ten rohovej takhle, a my jsme přímo viděli na koně a to, a takže jsme tam vedle byla Jalta a poprvé, když byl v Praze, tenkrát Bush, americký prezident, že poprvé přijel do Prahy, tak všichni nadšeně, jako, že teda se musí uvítat. A teď jsme vymýšleli co, a my jsme byli ve 4. patře jsme měli redakci a byla tam takový jako balkónek a zábradlí, takový dlouhý, a že teda na to pověsíme něco. Tak jsme vymysleli, tam pojáme transparent, že tam napíšeme We welcome Mr. Bush. A že to určitě bude v záběru, jak tam budu zabírat na tom.
No a teď jsme nevěděli, na co to napsat. Jsme koupili bílou barvu a na ten balkon jsme natáhli rudý transparent, na jedné straně byl vývelka Mr. Bush a z druhé strany bylo napsáno Sláva VŘSR a listopadu a tak dále. Jsme použili starý plakát, jo? Takže, ale v televizi to nebylo. Vážení přátelé, já si myslím, že si pustíme teď krásný film o přírodě, protože pikantností bude v druhé polovině pořadu po krátké přestávce určitě ještě dost. Já pro tuto chvíli děkuji panu inženýru Jiřímu Kasilovi. Štěpána Mikulku, aby si uvedl svůj film a vím o tom jenom to, že dneska je jeho premiéra. Tak, ten film se jmenuje Příroda vypravuje. Je to krátký dokumentární film, jak už název napovídá, je to všechno o přírodě. 99,9% záběrů jsou divoký zvířata a stejně tak český zvířata. A řekl bych, že některé tady vy místní budete i znát, protože jsem to točil převážně v Jeseníkách, na Bruntálsku, takže to je tady od nás. Jenom řeknu, je to 15-minutový, takže se nebojte nějakého dlouhého promítání. Udělal jsem to za účelem tady tuhle zkrácenou verzi, že zrovna dneska se promítá v kině na soutěži Ozvěny ekofilmu, takže jsem ho přihlásil takto do soutěže. Takže vy ho možná ještě uvidíte jako dřív než v těch Králíkách, takže snad to všechno pofrčí.